A teď bych pozvala předsedkyni Republikové rady levicových klubů žen, paní Květu Šalunkovou. Příjemné odpoledne všem přítomným. Přicházím vám předat pozdravy Republikové rady žen, levicových žen. To znamená, že to srdíčko opravdu máme vlevo. Když v 39. roku Jan Opletal hájil práva studentů, nehájil práva jenom studentů, ale hájil vlastně mír. Mír, tři písmena. A víte, co to znamená? V 89. roku naše společnost chtěla změnu. Jakou změnu? Nikdo si neuměl představit. Ano, chtěli jsme nějakou demokracii, chtěli jsme svobodu. Máme to dneska? Nemáme. Naše demokracie není demokratická. Svoboda. Opravdu velice relativní slovo. Význam, kterým by měl naplňovat, opravdu nenaplňuje. Proto my ženy chceme, aby mír, ty obyčejná tři písmenka, se vrátily tam, kam to slovo opravdu znamená. Na nedávném pobytu v Bogotě, na 16. kongresu mezinárodních žen, jsem slyšela vyprávění jedné mladé dívčiny z Ukrajiny. A musím říct, že teda nechceme, aby ta Ukrajina se sem vrátila. Je to pár kilometrů, není to tak daleko. Pojďme spolu, svorně, jít tam, kam vede mír, demokracie a svoboda. Děkuji.